na mě to působilo fantasticky. Já jsem myslel, že tohle to je, takhle to je, to jsou filmy. Že přijdeš a zpíváš si s filmem. This is the classroom where I was when I was old like you are. Ona tak zašeptala, to je tady gestapo. No přijedem do Prahy a panečku, bum, Rusové, tak už jsem se nevrátil.